Ahoj, vážení přátelé, vítejte u dalšího videonávodu Deskofobie. Dnes se spolu pokusíme stvořit hrdinu. Rasa, povolání, přesvědčení, dovednosti, talenty a potřebné vybavení to vše bude tvořit vaší postavu. A čím lépe ji vyzbrojíte, tím úspěšnější bude a věhlasnější hlasnější pověsti dosáhne. Hráč se nejvyšší pověstí pak vyhraje hru. <laughs> Ale to už předbíhám. Raději začneme pěkně od začátku. určete mezi sebou prvního hráče, například hodem kostky, a postupujte podle následujících instrukcí. Do pytlíku dejte všech 73 kostek. Počínaje začínajícím hráčem si každý vybere jednu libovolnou desku hrdiny. Ta je obou strana, ale liší se jen pohlavím, které nemá na hru vliv. Na desce hrdiny naleznete řádky vlastností, kam se umístují kostky a které odpovídají síle, obratnosti, odolnosti, inteligenci, moudrosti a charizmatu. Některé vlastnosti mohou mít přetištěný bonus či postih a u každé je uvedena speciální akce, kterou si vysvětlíme později. Každý z hráčů si vezme pět zlaťáků. Pokud hrajete ve třech, dostane třetí hráč jeden zlaták navíc. Pokud by byl ve hře i čtvrtý hráč, dostal by zlatáky dva a byť by začínal jako poslední, měl by do startu hned sedm mincí. Počínaje prvním hráčem a dále po směru hodinových ručiček si každý hráč vytáhne jednu kostku z pytlíku. Podle barvy kostky dostane hráč kartu povolání a umístí ji na svou desku hrdiny libovolnou stranou vzhůru a na ní dá kostičku odpovídající barvy. Každá karta povolání udává cílové hodnoty vlastností a také počet bodů pověsti, které hráč na konci hry získá, pokud konkrétní vlastnosti dosáhnou požadované hodnoty. Například zde musí mít postava sílu alespoň na hodnotě 14 či vyšší, aby hráč získal jeden bod pověsti. Pokud bude mít hrdina inteligenci přesně na hodnotě 18, získá hráč na konci hry 4 body pověsti. A tak dále. Karta povolání má také jedinečnou schopnost, kterou může hráč během hry využívat a také má barvu, která určuje, za jaké kostky získá hráč na konci hry další body pověsti. Všichni hráči se mohou i dohodnout, že si povolání sami vyberou a nenechají rozhodnout náhodu. Pokud tedy všichni souhlasí, vybere si povolání nejprve poslední hráč ve hře a následně postupujte proti směru hodinových ručiček. Každému hráči dejte jednu náhodnou kartu příběhu, kterou si umístí na svou desku hrdiny. Karta příběhu dává vaší postavě šmanc a hlavně obsahuje mřížku vlastností. Na konci hry získá hráč body pověsti podle toho, kolik kostek na jeho desce hrdiny se bude barvou a pozicí shodovat s těmi uvedenými na mřížce vlastností. Každému hráči dejte jednu náhodnou kartu přesvědčení, tam může hráči na konci hry přinést další body ale zároveň může hráč i nějaké body ztratit v závislosti na tom, kde se bude na konci hry nacházet ukazatel přesvědčení, který začíná hru bez středu karty. Rozdělte balíček karet nákupů na karty s jednou tečkou a karty se dvěma tečkami. Pokud hrajete ve třech hráčích, z každého balíčku odhoďte tři karty na odhazovací balíček. Pokud hrajete ve dvou hráčích, z každého balíčku odhoďte sedm karet. Každý z balíčků zvlášť zamíchejte, a dejte balíček s jednou tečkou na vrch balíčku se dvěma tečkami. Tím vytvoříte balíček nákupu. Z vrchu balíčku následně otočte tolik karet, kolik je ve hře hráčů plus jedna. Já připravuji hru pro tři hráče, takže otočím čtyři karty. Tím se vytvoří nabídka karet nákupu. Nad tyto karty umístěte karty pořadí počínaje číslem jedna. Karet pořadí bude přesně tolik, kolik je v nabídce karet nákupu. Ve hře tří hráčů například se tedy použijí čtyři karty. Zbylé karty potřebovat nebudete. Na každou kartu pořadí výjima první a poslední umístěte jeden zlaťák. Počínaje prvním hráčem si každý hráč vytáhne z pytlíku svoje počáteční kostky a hodí jimi. Počet kostek odpovídá počtu hráčů plus čtyři. Ve hře tří hráčů je to tedy sedm kostek. Tyto kostky si hráči rozmístí na desku hrdiny na volná políčka v řádcích vlastností. Kostky se umístí vždy nejvíce vlevo a pokud hráč zaplní celý řádek, dostane jeden zlaták. Pokud jste během přípravy vytáhli z pytlíku za latou kostku, vezmete si za každou dva další zlatáky. A pozor, pokud ti některý z hráčů hraje za zloděje, získává za každou takovou zlatou kostku rovnou čtyři zlatáky, jak uvádí jeho speciální schopnost. Během přípravy se nevyhodnocují akce jednotlivých řádků, k těm se dostaneme až v průběhu samotné hry, kterou zahájí začínající hráč. Hrdina v kostce se hraje na kola rozdělená do čtyř fází: fáze házení, fáze pořadí, fáze nákupu a fáze úklidu. Na vše se teď podíváme podrobněji, ale pokud byste se ztratili, tak máte vše přehledně uvedeno na vaší kartě nápovědy. Během této fáze vytáhne začínající hráč z pytlíku tolik kostek, kolik je ve hře karet pořadí a hodí jimi. Následně rozmístí na karty od nejnižší hodnoty po nejvyšší. Pokud mají dvě či více kostek stejnou hodnotu, může se hráč rozhodnout, v jakém pořadí je umístí. Počínaje prvním hráčem a dále po směru hodinových ručiček si všichni hráči postupně rozeberou karty pořadí společně s kostkou a případným zlaťákem. Následně každý hráč umístí získanou kostku na volné políčko nejvíce vlevo na libovolném řádku. Pokud na kartě pořadí byla mince, umístí hráč do své zásoby. Další minci získá hráč, pokud umístil kostku na poslední políčko v řádku a také získá dva zlatáky, pokud umístil zlatou kostku. Všechny situace mohou nastat současně a hráč může získat až čtyři mince, tedy jednu z karty pořadí, druhou tím, že zaplní celý řádek a dvě další, pokud na to použil zlatou kostku. Ale přiznejme si, že takových situací ve hře příliš neuvidíte. Většinou budete rádi, že získáte jednu minci z karty pořadí. A nebo budete šťastní za zlatou kostku a příjem dvou mincí za její umístění. Každopádně po umístění kostky mohou hráči provést i související akci na příslušném řádku. Tyto akce jsou dobrovolné a mohou být použity i na právě umístěnou kostku. Pokud v rámci akce přehodíte či přemístíte kostku, nespustí se tím už další akce. Každý hráč může v tahu provést pouze jednu akci a to právě u vlastnosti, kam umístil aktuální kostku. Teď si společně v rychlosti jednotlivé akce projdeme. Síla vám umožní otočit jakoukoliv kostku na vaší desce hrdiny na opačnou stranu. Obratnost umožní mezi sebou vyměnit dvě kostky. Hodnota na obou kostkách se nemění a touto akcí nesmíte přesunout kostku na prázdné políčko. Odolnost vám umožní zvýšit či snížit hodnotu libovolné kostky na desce hrdiny o jedna. Nedá se ale šestky udělat jednička a z jedničky šestka. Inteligence vám umožní přehodit jakoukoliv kostku z desky hrdiny a poté si vybrat, jestli ponecháte původní hodnotu nebo tu nově hozenou. Kostku poté vraťte na stejné pole, ze kterého jste ji vzali. Moudrost vám umožní přesunout ukazatel přesvědčení o jedno pole v libovolném směru, ale pouze ortogonálně, nikoli v diagonálně. A nakonec charisma. To vám přinese žeton, který můžete použít pro slevu při nákupu karet z nabídky což si vysvětlíme hnedle v zápětí. Během fáze nákupu má každý hráč možnost koupit jednu kartu ze nabídky. Pořadí hráčů v této fázi je dáno kartou pořadí, kterou si hráči vybrali v předchozí fázi. Hráč s nejnižším číslem na kartě nakupuje jako první, následuje hráč s druhým nejnižším číslem a tak dále. K zakoupení karty z nabídky musí hráč zaplatit požadovanou cenu, která je uvedena na kartě a následně umístí kartu do příslušné oblasti u desky hrdiny. Během fáze nákupu se do nabídky nové karty nepřidávají a tak čím později budete hrát, tím méně karet budete mít na výběr. Zbraně mají na sobě uvedený symbol, zda se jedná o jednoruční nebo obouruční zbraň a hráč může v jeden okamžik mít maximálně dvě jednoruční anebo jednu Obou ruční zbraň, ale může se před nákupem rozhodnout stávající zbraň odhodit na odhazovací valíček a koupit si místo ní novou. Počet karet zbrojí, talentů a dovedností není nijak omezen a hráčich může mít libovolné množství. Pokud hráč koupí kartu dovednosti, může i hned využít její schopnost. Jak se konkrétně dovednosti používají, si vysvětlíme za malý okamžik. Pokud hráč koupí kartu talentu, posune ukazatel na kartě přesvědčení v příslušném směru uvedeném na zakoupené kartě pokud je to tedy možné. V případě, že se hráč rozhodne žádnou kartu nekoupit, ať už proto, že se mu žádná nehodí, anebo proto, že nemá dostatek peněz, musí jednu kartu z nabídky odhodit na odhazovací balíček a poté získá dva zlatáky ze společné zásoby. Každopádně jenom upozorním, že na karty v odhazovacím balíku se mohou hráči kdykoliv podívat. Během fáze úklidu se hráči připraví na další kolo v několika krátkých krocích. Nejprve odhodí nevyužité žetony charisma, poté každý hráč může obnovit jednu a pouze jednu z použitých karet dovedností. Začínající hráč vrátí zbývající kostku z nevyužité karty pořadí zpět do pitlíku a odhodí zbývající karty nákupu na odhazovací balíček. Poté odhalí nové karty nákupu pro příští kolo. Pokud balíček nákupu někdy dojde, zamíchejte odhazovací balíček a vytvořte tak nový balíček dobírací. Na kartu či karty pořadí umístěte jednu minci výjima první a poslední karty. Pokud už na kartě leží mince z předchozího kola, nová se nepřidává. Protože na kartě pořadí může být maximálně jeden zlaťák. Začínající hráč předá pytlík s kostkami hráči po levici. Ten se tak stane začínajícím hráčem pro příští kolo. Karty dovedností může hráč využívat i hned po pořízení. Pokud hráč kartu dovednosti použije, posune ukazatel přesvědčení ve směru uvedeném na kartě a následně může, ale také nemusí, využít speciální schopnost karty. Použitá karta je otočena o 90 stupňů a nemůže být znovu použita, dokud není opět připravena. Pokud hráč nemůže posunout ukazatel přesvědčení v uvedeném směru, nemůže tuto kartu dovednosti použít. Karty dovednosti lze ale použít kdykoliv během tahu, a to dokonce během tahu proti hráčů, pokud tedy není na kartě uvedeno jinak. Nezapomínejte, že na konci kola ve fázi úklidu může hráč připravit jen jednu kartu dovednosti. Hra končí na konci kola, ve kterém všichni hráči zcela zaplnili svoje desky hrdinu. Poté si hráči sečtou body pověsti, No a k tomu použijí ukazatel z karty povolání a stupnici na zadní straně nápovědy. Karta povolání ukazuje cílové hodnoty jednotlivých vlastností, které se hráči vlastně snažili během hry docílit. Seštěte tedy hodnotu kostek v daném řádku a přištěte případný bonus či postih k dané vlastnosti. Další bonusy či postihy se mohou nacházet i na kartách zbraní, takže pozor na to. Výsledek poté porovnejte s cílovou hodnotou na kartě povolání. A všechny získané body pověsti zaznamenejte na stupnici. Přidejte jeden bod pověsti za každou kostku na desce hrdiny, která má stejnou barvu, jako má povolání. Další body získává hráč, či ztratí, dle pozice ukazatele na kartě přesvědčení. Pokud má hráč na své desce hrdiny kostky, jejíž pozice i barva odpovídá zadání na kartě příběhu, získá hráč také příslušné body pověsti. Například pokud má hráč tři shodné kostky, získává jeden bod pověsti. Každý hráč také rozstřídí své karty zbroje na příslušné sady, to jest kroužková, kožená a magická. Čím více má hráč karet v jedné sadě, tím více bodů získává. Navíc může získat i jeden bonusový, pokud příslušná sada odpovídá jeho povolání. Nakonec přičtou hráči body pověsti, které získali z karet talentů a hráč s hrdinou, který dosáhl nejvyšší pověsti, no tak ten se stává vítězem hry. V případě schody rozhoduje počet zlaťáků. Pokud je i nadále schoda, vyhrává hráč, který má na své desce hrdiny méně kostek v barvě svého povolání. Pokud je i nadále schoda, tak ti to hráči vítězství sdílejí. <laughs> no, to máme všechno. Tak teď už víte, jak hrát hrdinu v kostce. Tak se do toho pusté a já vám budu přát hodně štěstí a u dalšího videonávodu se budu těšit na viděnou. Ahoj!